Vítejte u dalšího videa, kde si představíme další novinky aplikace SmartPFX. Podíváme se na další dvě novinky v plánu údržby a v klasickém Profilaxu dokumenty, které jsem zmínil v předešlém videu. A sérii videí mobilní aplikace zakončíme novinkami ve skladu. Otevřeme si tedy plán údržeb a zde vidíme dole popis údržby, na které stojíme v plánu. Popis se sem nemusí celý vejít. Vpravo tady máme kurzor pro listování v popisu, a nebo si můžeme popis takto chycením za lištu roztáhnout nebo naopak zmenšit, pokud nás nezajímá a naopak chceme vidět více řádků plánu. Další novinkou v plánu údržby je, že můžeme celý plán filtrovat. Ve výchozím stavu vidím vše, na co mám právo. Pokud zapnu filtr, vidím zde mé filtry, které jsem si definoval v Profilaxu. Schválně ho mám označený takto SQL, protože v mobilní aplikaci jde aplikovat jen SQL filtr, protože celá aplikace je na SQL dotazech založena. Ukážeme si to v klasickém Profilaxu. Zde zapnu celkový plán, zapnu si své uložené filtry, tady tou obálkou dole, a zde vidím 4 filtry. Vidíte, že SQL filtr má jiný tvar. Kdo znáte, můžete si tyto filtry vytvořit nebo je vytvořit svým kolegům. Kdo neznáte, můžete se naučit SQL filtry v našem návodu na internetu. Nápověda a zde uprostřed vidíme filtry. Vlevo si najdu SQL filtry a zde je popsáno, jak jej vytvořit, uložit, plus nějaké příklady použití v Profilaxu. Vrátíme se tedy zpět a vidíte, že z mých 4 uložených filtrů aplikace SmartPFX vidí pouze jeden, který je ve tvaru SQL. Dále vám ještě ukážu dokumenty, které jsem zmínil v minulém videu, kde například u této údržby 26.10. mám dokument na úložiště Google Drive, nicméně přepnu si na kartu stroje, kde máme dokumenty nově také. Přímo na stroji, úplně dole, vidím dokumenty k danému stroji. Opět bude fungovat jen ten z cloudového úložiště, v mém případě Google Drive. Zde dole vidíme síťové cesty do firemní sítě, kde když se pokusím otevřít dokument, tak takovýto dokument otevřít nelze, protože z aplikace se zkrátka na server nedostaneme. Když vám to ještě ukážu v klasickém Profilaxu, kartu stroje, dáme záložku dokumenty a zde vidíme 3 druhy dokumentů. Zde je tedy odkaz na úložiště Google Drive, které bude fungovat i v mobilní aplikaci. Druhý dokument je klasické síťové úložiště někde u nás ve firmě a poslední je také odkaz na síťové úložiště ve firmě, ale je udělán formou webového odkazu. Ani tento odkaz nebude v aplikaci fungovat. Je tedy potřeba, aby skutečně ten dokument byl uložen zde na nějakém cloudovém úložišti. To je vše k plánu a dokumentům a podíváme se tedy na novinky ve skladu. Nyní jsem přihlášen jako administrátor Profilaxu, takže mohu jak do skladu a zde dělat skladové doklady, tak vidím i inventuru. Dále taky můžu do číselníku materiálu. V hlavním Profilaxu jsem si ale nastavil 2 uživatele s omezenými právy. Koukneme tedy do menu Servis a uživatelé. Zde je uživatel PAD. Koukneme se do nastavení práva typu uživatele. Má právo na sklad, ale nemá již právo na inventuru a může jen vystavovat skladové doklady. Obdobně, když se koukneme na uživatele Mata, tak uživatel Mat by vůbec neměl vidět ze skladu nic, protože nemá toto základní právo na sklad, protože zde má zaškrtlou inventuru nebo vystavování skladových dokladů je bezpředmětné, pokud nemá to základní právo na sklad. Přepneme se tedy zpět do mobilní aplikace a přihlásíme se pod uživatelem PAD. Přihlásíme se a když jdeme do menu sklad, tak vidíme, že příjemku, převodku, jdejku můžeme udělat
ale inventuru máme zašedlou. A přihlásím se jako uživatel mat. Mám zašedlé obě volby v základním menu aplikace, nedostanu se tedy jak do číselníku materiálu, tak do samotného skladu, abych provedl například příjem nebo se koukl na inventuru. Aplikace tedy nově plně respektuje práva uživatele na sklad a práci se skladem. Děkuji za pozornost a v příštím videu se již koukneme na novinky v klasickém Profilaxu. Nebylo by to lepší